Čapopičci, jak se máte? Odmítám, že mi nebudete odpovídat. A teď musím potichu, teď tady přede mnou, kdo si běží nějaký poraz. Má pěkný zadek, tak nemůžu moc nahlas. Jste mě určitě dobře slyšeli. Ale zpátky k věci. Běží dnem i nocí, nikde nestaví. Je to v kytřích bocích, kdy se na tu tří dýchej. Řeč těla tě odhalí. Dej, než se ti tep zpomalí. Já bych dneska dát 15, ale ani psychické rozpoložení není úplně ideální. Vůbec nevím, co s tím. Petr mě nasral, tak to možná bude taky. Souvisí trošku, ale to je bláho. Takhle blbě jsem ještě neběžela. Takže věřím, že vám se daří úplně mnohem líp. Budu ráda, když se třeba budete projít. Že sluníčko nám hezky svítí a podáte report. Jen si klidně lítej, za co kusvíš, kdo jen zastaví ty kroky v kalužích. Jen si klidně lítej, za co kusvíš, jen si klidně lítej, kdo jen zastaví kroky v kalužích, kdo jen zastaví tvý kroky v kalužích, kdo jen zastaví tvý kroky v kalužích, kdo jen zastaví. Zvedněte hnížďata a vyražte je krásně. Tak čau.